Ahoj, čau, nazdar. Já vás vítám u dílu z Survival Games. Je tady se mnou Fima, nebo já nevím, jak chtěl říkat. Ahoj. A je tady se mnou Timer. Čau. Tamhle je Fima, tamhle je Timer. Máme 5 sekund do začátku a jdeme dopředu pro čestky. Asi jo. Takový zvuk hnusnej. Jaj. No to každý ty vole, já spadl do vody. Čky. Jo. Tak jo. Doufám, že vás je nějak dosti dobře slyšet. Vidím Dobrý. jedu. Jo, dobrý. No, Možná jste tři. víc slyšet jak já. Oh. A ty blesky jsou fakt hnusný. Já si stlumím. Já si taky vzpomínám všechny zvuky. Ať neposlouchám ho. Jo. Teďka by už to mohlo být trošku vyvážený. Bacha Gecku. Mám šípa Jo. luk. Já mám jenom luk a mám jeden meč a jedny kalhoty mám Kde jste? navíc. Nahoře. Jo, takhle, ty chceš takhle, jo. Tak to jo. To se nám povedlo. No, hrajeme na Survival Games serveru. Tady máte někdo kalhoty, chce někdo legíny? No a Já já hodím si tady pro lehnu. Varzákovi. Tady má bod, ne, to není Varzák, nebo asi je. Jasně no, a já už mám docela hlad. No, je to Já ze... zkusím nějaký. Je to Já ze... docela dneska riskuju, ty vole. Jo. Jo. Měl jsem jenom Tam dvě má nálevo někdo, stotíčka, ne? dal jsem ho, vole. Oh. Já bych, tyjo, nevím, jestli mi to gamer povolí, tak bych si nainstaloval ten damage indikátor, což by mě Ještě trošku... dovol, gamer by ti to dovolil, on ho myslím, že má taky. To já si právě myslím, že On má jo. mapu, když tak. Bacha, tam nahoře někdo je, vidíte. Já to vidím, já ho vidím na minimapce, víš? A Varezák. Varezák vidím. Má meč. No já taky. Aha, tak sekiru. Je mrtvej. Chce Ty někdo si vem s... meč, teda ty si vem sekiru a si vezmu meč, Pět. protože sekira je to nejší. Jo, tak já ti to hodím do ty čestky. Tak. Ty máš meč? Jo, ty máš Jo. stone. Já bych si mohl něco kytnout Já jsem teď. se kytnul. Tak Tady jo. nahoře je to. Výbava, protože nemám jídlo. Tak. Timer. Ahoj. No, hrajeme na serveru Gamerovce, Gamerovce, Survival Gamer. Games. Odkaz v popisku videa samozřejmě. Na IP, nebo je tam aspoň IP adresa, to určitě. Kdo chtěl to jídlo? Já. No tady máš chest plate. Máš? Chest plate, No. no. Rychle, dobrý. Aha, no, já taky potřebuji to jídlo. Dobrý, v Jídlo pohodě. mám. Když tak Já se chci najím. někdo sekírku? Ne. Nebo spíš meč? Kurám, to sakra se, on to Jo, zmizelo. já jsem si dal tu PvP výbavu, takže mám meč. Víš, že lepší je sekirka než meč? Jo, já vím, no, řekl, já jsem se pak upravil, já jsem myslel, že nemám meč. Jo, díky. A No. počkej na support, nebo aspoň něco. Právě. To mě Pane trošku... bože, to jsou fakt turtlové. Napíšu omluv gamer a gamer tady ani není, nebo má vanish. Jo, ale tak to by bylo aspoň na TeamSpeaku, že jo? Jo, no. Jo, tady myslím, že někde. Oh, trošku. Musel jsem vypnout zvuky kvůli těm bleskům, Oh, tak takže... tady to jsem tady ještě neviděl. Jo, tady to je mega veliký, no. Ty nové arény jsou fakt super. Hele, do něj. No tak. Jak jsi se jmenoval? Lukoro, nebo tak nějak. Lukoro spadl. Tady to asi předpokládám nevybral. Hoho. Já tam naházím všechno, co nechci, jo. Šup, šup. Nebo počkej, jo, tu si vemu. Tak, tady se kouknu. Vidíte zatím třeba do toho hlavního. Ať to stihne všechno vybrat. Tady musím dát pozor. Tohle musíme vyhazovat, ne? Cože? Ne, že tady jsou ty
za ty level. Proč to tady jak se tomu říká? Jo, tak to nevím, k čemu je, no. Ono na to se naházejí já vím, vlastně no, ale ale. jako jestli to něco dělá, nebo ne, že jo. No. Tam už nic není dole. Nevím, tam by toho muselo být mrtě, víš. Jestli to otevře, až mi to laguje. Ne, dobrý, nic. Chceš ten prut? A ah, jsme na spawnu. No jo, střelí do mě koulem a... jednoho toho, který má Iron Match. Zabil jsi? No, Iron Match. Jo, ty takhle, no tak ty chceš šípama... Ne, pomoc! Ne, on mě zabil. Ne, to je strašný. Já ti žiju. Doufám, že to mikrofon vzalo. No. No, nahráváme 5,5 minuty, ty krásno. Ne! Mám vás spektovat, nebo... Jo, mě jenom. Já taky chcípnu, no. Sikr. Já jsem na tom Iron Matchu. Na 4 jsme, že jo? Jo, byli jsme na 4, koukám. Všichni, ty už nejseš na spawnu. Jo, seš. Vidím, toho zabij. Ty mě taky zabil. Jo, já jsem ho killnul málem, ale to nebylo ode mě asi. To mě, on mě taky zabil tím lukem, ono lukem to dosáhá dávat, jo. Zase řekneme gamerovi, aby ten luk jenom pryč. No, je ten tam dál, no, tak aspoň nějaká jakože změna, no. To je sekirka, já bych ho, no. Jo, sekirka, no. Jde za tebou, jde za tebou. Vidím, já jsem pět. Já takhle. Jo, to si taky většinou dávám. Prčic, co to je za buk, vole? Škoda. Hej, ale nějak... Moje to mě taky byl a ono to nešlo nějak. A ono se to někdy bude, no. No asi to... logi. No. Tady mě další, já nevím, nebo jak. Asi bych dal ještě jednu, no. No. To dáme... Na 4 teď už startuje ty zase. Ty vole, to je takový plný. Všechno je plný, to je... Vole. Ne, vole. Bude končit za chvíli 9 a 2. To jo, 9 bych si dal. Já bych si dal 9. 9 už je. Jo, jo. Jsme tady. Jop. Jop. Hej, běžte vy dva dolů a já půjdu nahoru. Tak jo. Já jsem říkaj chodě nahoru, ale tak dolů. Tak. No. A sejdeme se tady na TC, no. Asi na tom balkoně, nebo co to sakra je. Jako tady nahoře? Okolo jak no. Je? Jo, tak bychom mohli, no. Doufám, že vám nějak nevadí ten chat, ale on to nějak moc nespamuje, tady to nějak nespamuje. No, taky mám skin, to jste si možná už všimli. Kovej, no, Assassin, haha, když jsem nikdy Assassina ještě nehrál. Tak, už to začíná, 5, 4, 3. Dva, jedna, teď ten. Zase mi vypadl skin, která nenávidím. Ou. A i tam byla, to stejně nenajdu. Kit, zajdu. Já si jdu kitnout něco, protože fakt nic nemám. Kit, stone, match, tohle to je, tím, že máte dvě IPčko. Dobrý, dobrý. Já mrtvej. Dobrý, pojďte za mnou. Jo. Follow me. I follow you. Tahle arena má ukazovat nebo představovat měsíc. Já teď nevím, za kým jdu. Já jsem říkal letiště na iPort. No jasně, no, ale na tom, na měsíci. No. Ono mu to nedošlo, že ho tady killuju. Chceš legíny? Jo, tady se killíš. Jo. Já jsem nějaký u toho modelu. Dobrý, něco mi dej prosím, já nemám nic. A tu, tohle... bys mohl dát tu. Jo, chceš, tak já ti ji dám, když je tvoje. Dík. Tak já ti dám... Tam, tam jsou dva, ne? Timer, chceš legíny? Jo, klidně. Určitě, viď. Bacha. Promiň. Hm. Oh yeah.
Tak jo, tak tohle si dám samozřejmě. Tohle, nebo spíš tohle ti hodím. Jo, tohle se despawnulo, fakt dobrý. Co potřebuješ? Už nic, co? Jedno. Máš meč nějaký? Jo, máš. Jo, tak já ti hodím tohle. Co ti hodí? Tady drží, ale... Máš nějaký šipy a luk? Mám luky, ale šípe Tak já ti dám 5 šípů, jestli ne. Ne, chceš. šípe si mám ty, já nemůžu s lukem. Tak já se dám aspoň do hotbaru. Budeš nás spektovat, nebo ty asi nějak odešel, ne? Jo, spíš to budu. Jo. Wow. Tady je ta No, čest, teda dva nejdou to jsou na zní. spawnu, tři. My víme. Teda Jo. já jsem to viděl. Já jsem o to nevěděl. To je fakt brutální, protože normální arény mají jakože ze skla tu kupuli a tahle je z A tady to je z obsidiánu. obsidianu. Takže je tady tma. Takže doufám, jo, ono to je docela vidět. Tam jdu pro tu čestku, jestli nikdo nevzal, ona je dosti osvětlená. Tak. Kurňa, že ztratil. Oh, gold match jenom. Tak pojď zpátky k tomu, kde jsme teď byli. Modelu. Počkej, kdo... Jo, mám tě, mám tě. Otoč se, tady jdu. Tady běžím. Já mám možnost, ale... Tady. Tam byli dva hráči. Tam je nějaký něco. Já se tam zkusím kouknout. Tam nahoru. To Se podívám, já se jo. mám, Obešel si tam je auto. čestka, počkej. Je tu čestka. Jo, tak jo. Ale nevím, jestli je past, počkej. Jo, vidím. Nope, jo, mám jí. Teď, jestli se dostanu ven, tak budu dobrý. Nedostanu. A tam tu, počkej, kde jsi? Dohajn. Aha. No tak, počkáme, však ještě. Tu se tam máš tady to tlačítko, nebo co to je? To nejde, nevím. Já nevím, co dělá ten pressure plate. No to je enderpearlu. Jo, ten ukáže. Jasně, tam je díra. Já enderpearl nemám. No tak jdi tadyhle zatím něco. Prčit! Co, jsi taky uvězněný? Jo, ale je tam nějaká páčka, já se jí bojím. Já jsem to teď všechno zkoušel, všechny páčky. Ale tady ve mně páčka. Ne, tak to zkus. No, zkus to. Tak nic. Je, to je trošku jakože fail, no. No. To ten s... Oh, Ještě, něco že to jde, není něco, po spawnu, že? někdo jde. Kde to je? Nende k vám, ale má jenom gold Lukaspo. armor. Lukaspo. Trošku. A nemá meč nic. A je to Máš jídlo? varazák. Je to varazák. Mám jídlo. Jde Dobra. asi do tebe. Vystřel. A tam ani ruje. No, však to je on. Aha. Ne. Tam. Oh, jsme na spawnu. On se odpojil. Oh, dám ho, dám ho, dám ho, dám, musím, musím, musím. Oh yeah, mám. Tak, jsi na spawnu ještě Sakra. timere? Sestřelil mě. Jsem jako sám už jenom, jo. Možná. Ty krása, tady jich je. Plná vare ze sbírka. Ne, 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 ne. Ne. No nic, má to 13-14 minut, tak já bych to tady ukončil. Takovej úvodní díl, nevím, jestli z toho bude nějaká série. Ale pokud chcete, tak můžete prosím ohodnotit video, jak se vám líbilo, lajkem, dislajkem. Kdybyste něco chtěli změnit, tak můžete napsat do komentářů, já vám vyhovím rád. A já loučím se s vámi Jirra, Fima Ahoj. a Timer. Ahoj.